abyste věděli, co vás čeká, co vás nemine, že jo? Takže, já vás tady taky vítám. Tak dneska se tady koná dětský den v chrámu Chmele a Pivo v Žadci. Jsou tady pozváni Asterix a žadecký Obelisk a klaun Honza, který nám tady dělá velký vystoupení. Všichni najednou dělají spoustu her, soutěží, různý srandy, písničky, děti tancují. Máme tady asi přes 100 dětí, asi 150 dospělých. Proč je to v chrámu Chmele Piva? Tady je to dobrý v tom, že rodiče můžou sedět v restauraci venku a můžu si dát to pivčo, úžasný tady z místního pivovaru a můžu si koukat na děti, jak se baví a můžu odpočívat, takže doporučuji, aby všichni mohli navštívit chrám Chmele Piva. Je to pro všechny lidi, jak si vyberte.